Ahoj, tady Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás v siderickém tarotskopu na rok 2020. A mám tady připravené anděle hvězdného Avalonu a já si tady budu chvilinku míchat a budu se ladit na všechny své odběratele a náhodné chodce. To jsem řekl, jen jsem to řekl, už mi tady vystřelila karta. Tak se na ní podíváme, protože je poplatná pro nás všechny. Nejagáš. Tak to jsem nečekal, že to bude takhle a rychle. Nejagáš. Magická pravda. Tak já se tady naladím na tu kartu, abys dosáhl svého nitra a napil se z pramene své moudrosti, vzdej se utrpení. Vykopej ho z kořeny, teprve pak rozjímej. Pravda se ti ozřejmí sama, nezastřena lží a klamem. Pomoc přichází ve správný čas. No, já když se na tu kartu ladím, tak vlastně ona je takovým vládcem pro ten rok 2020. Jo, ona nám bude vládnout a bude nás vést vlastně de facto. A říká, vzdej se utrpení. No jo, ale to je takový jako příliš obecný, že jo? Jak se mám vzdát toho utrpení? A co když nemám pocit, že bych vůbec trpěl? Ale jsou nějaké vzory, řekněme, které opakujeme a které nejsou v souladu s naším nejvyšším dobrem. A já si myslím, že dost věcí mám jako vyčištěných, zpracovaných a stejně vždycky najdu něco, o něco někde škobrtnu a řeknu, aha, to je zajímavý, tak tohle si bych měl taky ještě vykopnout. Zrovna dneska, jo, se mi to stalo. A vykopej ho z kořeny. Možná si to tak i můžu představit a možná bych si mohl udělat i v klidu meditaci, jo, jak vykopávám kořeny. A když to říkám, tak úplně vidím někoho, jak zápolí na zahradě s nějakým stromkem, co chce vykopat. A tím, že to dělá fyzicky, tak to dělá vlastně jako i mentálně. A děje se to energeticky i v něm. No, tolik lidí zase stromky nevykopává, ale úplně vidím, jo, jak někdo tahá nějaký stromek a nemůže ho vytáhnout a obkopává ho ze všech stran a pořád a ty kořeny se šíří všema směrama. Jo. A možná, že i ten druh meditace si můžu udělat, to, že se snažím vytáhat všechny kořeny toho utrpení. Protože teprve pak mám rozjímat. No a pokud jste někdy vykopávali kořeny, tak víte, že to je makačka a že se u toho pěkně zapotíte, vydáte nějaké množství té fyzické energie. Tady by se mi chtělo říct, vlastně je to podobné, jako když jdete na Ošovu dynamickou meditaci, tam taky vydáváte nejdřív velké množství energie a pak nakonec jste byli chvilku v meditaci. Jo. Ono se tomu říká vlastně, že to je meditace celé, ale de facto je to příprava na tu meditaci, která pak přijde. Aspoň tak to teda vidím, nevím, jak kdo jiný. Teprve pak rozjímej. Teprve až potom, co vydáte tu energii při kopání těch kořenů. A ono někdy, když si mám vizualizovat, že tahám a vytahávám kořeny a to utrpení, tak ono to jako vezme poměrně dost vnitřní jako síly, energie. Jo, pokud to chcete dělat poctivě, jo, že se večer lehnete do postele na 2 hodiny a vizualizujete si, že taháte ty kořeny, kořínky, vyčištíte tu svoji zahrádku, vlastně zahrádku své duše, tak teprve pak, až když to uděláte, tak tam sednete celý spocený, umolousaný od hlíny a teď můžete jako rozjímat, takhle vám tečou čůrky potu a možná se budete chtít nejdřív jako umýt, a pak se vrátit té zahradě, pak si uvědomíte, no a to je takový celý tady rozmrcasený, to není úplně to pravý ořechový, jak jsem si představoval, že budu rozjímat. Pravda se ti ozřejmí sama, takže já v klidu můžu jít a tu zahradu si můžu udělat, můžu si jako vyšperkovat, tady můžu udělat trávník, tady záhonek, tady udělám cestičku, tady rybníček, tam zasázím nějaký vyšší trávy, tam dám krmítko, udělám si nějakou takovou zahrádku svý duše. A až to vlastně budu dělat, tak vlastně budu pozorovat, co se mnou energeticky děje. Tak já jsem vytrhal všechny ty kořeny, začal jsem si připravovat tu zahrádku, už se cítím líp a najednou, když jsem v té přítomnosti a vytvářím tu zahrádku své duše,
tak najednou dostanu vhled. Najednou se mi něco ozřejmí úplně samo. Je tam vlastně nulové úsilí. Já jsem vlastně o nic neusiloval. Nic jsem nehledal, žádnou pravdu. Já jsem se jenom staral o to, aby moje zahrádka duše byla že se na ní rozplynu. Pomoc přichází ve správný čas. A možná jste si říkali, tak teda mohl někdo přijít a pomoct mi s tou zahradou a vykopat to utrpení. Znáte ten pocit, jo, že tak vy jediný v té rodině se tady o něco snažíte, vy tady duchově makáte vlastně za všechny, oni to ani nevědí, ani to nikdo neocení a zase já mám tady teď makat. Pomoc přichází ve správný čas, až když mi kopu to utrpení z kořeny, až když začnu tu zahrádku, získám nějaký vhled, protože se mi něco otevře, tak pak přijde nějaká pomoc. A teď ještě není řečeno jaká. Možná to bude příval krásné výlí energie, která do vás se stoupí najednou, třeba se budete cítit lehčí a vy budete najednou vědět, že jo, takhle jsem si to nějak představoval, takhle lehce tím a rokem půjdu. Chtělo by se mi říct, že jste minulý rok na tom pracovali, no jo, ale tohle jste vládce pro rok 2020. A pozor, magická pravda tohoto roku je, a jsem si podrobila ten svou moudrej vůz, že kdo koncem roku 2019 neprošel branou do tmy a neutkal se se svými strachy, s tím svým utrpením vlastně, tak vlastně v tomhle roce bude víc manifestovat toho, nebo to, čeho se bojí, než to, co je v souladu s jeho duší. Jo? Takže buďte rádi za to, že jste duchovně makali minulý rok. Já říkám, moji odběratelé na mém YouTube kanále mohou být tak nějak v klidu. Aspoň když si vyslechli tu věžbu, tak to nějak... Já nemůžu říct, že by byla všemocná ta věžba, ale mám takovej pocit, že člověk dostane nějakou inspiraci, něco se vyčistí už jenom tím, že to poslouchám, tak taková hrůza to snad pro ty mé odběratelé nebude. Doufám. Přeju si to. A magická pravda a neznamená, že musí být nutně krásná pravda. Jo, to my tak máme uložený, že magická pravda to je, že se nad tím tak jako rozplyneme, ale nemusí to tak být. Magická pravda je právě v tom, že se ukáže ten magický rozměr té pravdy. Tak tohle si zmanifestoval na základě svých strachů, tohle si manifestoval na základě svých láskyplných myšlenek. A teď ty láskyplné myšlenky jsou v duchu, že prosvětluju svůj život a přijímám sám sebe. A přijímám svůj život takový, jaký je, a nesnažím se předstírat, že je jiný. No jo. Takže nejagáš. Je to karta číslo 25, takže možná, že to bude platit zejména pro ty, kteří jsou vibračně v roce sedmičky, anebo kteří mají životní číslo 7. A ještě mi tam chodí, že ti, kteří dovrší 25. rok života, tak pro ty kor, to bude jako... A tam mi chodí spíš ten... negativní nádech trošku, jo? Že tam budou spíš manifestovat ty svý strachy, jako protože 25 není ještě moc duchovního uvědomění. Prosím vás, to neříkám, že nemůže být 25-letý člověk duchovně uvědomělý, jenom mi přijde, že to je ještě z části jako takové nevinné. Ta nevinnost tomu dává určitou ochranu, ale zároveň jako nějakou lekcí projít musíme. Jo? Takže v těch 25 jako kdyby jsme se měli něco naučit. Tak to mi chodí pod tím nejagášem. No a než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, takže dávejte pozor na ten následující snip, kde se vám odroluje, jaké znamení, jak dlouhé je inekvální, protože každé znamení je jinak dlouhé, například pana je extrémně dlouhá.
To znamená vlastně, jak dlouho slunce zůstává skutečně v tom znamení. Je to jiné oproti tradiční astrologii. Nikomu nezakazuju, aby se na ten pořad díval podle svého tradičního znamení, jenom ten, kdo mě zřejmě odebírá, si už k tomu došel, že je lepší si to sledovat podle toho, podle té siderické astrologie. Tak asi tak. A pokud by někdo z vás chtěl konzultaci, je možné přijet za mnou do Desné v Jizerských horách na osobní konzultaci. Je také možné využít RP pohotovosti nebo e-mailové konzultace. A pak na mém webu je mnoho videovýkladů, dálkových procesů, online seminářů a ročních školiček jako Rok s anděli, Rok s anděli 2, Rok s tarotem, Rok se špalíčky. Je tam poměrně dost široká nabídka, takže každý si může vybrat to, co je mu blízké. Je tam i dálková péče, pokud někdo má rád dálkovou péči, dálková zasvěcení. Takže skutečně je tam široká nabídka. Neváhejte se na mě obrátit. Tak jo, no a už jdeme na to. Připraveni? Milí kozorozy, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení a pojďme se spolu podívat na váš rok 2020. Když se dívám do oblasti lásky, tak je vidět, že vás tady čeká jakási vzdálenost mezi vámi, partnerem, určitá izolace. Je tam i pro kozorohy vměšování. Někdo starší se vměšuje do mého vztahu s druhým člověkem. Může to být terapeut, který vnáší nějakou radu, kterou mám aplikovat do vztahu, ale taky to může být matka, která se mě snaží pomoct, abych byl šťastnější v tom vztahu, který mám. Necítím, že by to tady mělo destruktivní vliv na ten vztah, ale bude velmi těžké tu radu přijmout a řídit se ji, protože vlastně budu muset ukázat svoji slabost, že skutečně ta rada je pro mě teď důležitá a je důležité je pro mě aplikovat do toho vztahu. Můžu se cítit hodně malý ve vztahu. Můžu mít pocit, že všichni jsou chytřejší než já, všichni vědí líp než já a to mě může brát pevnou půdu pod nohama a můžu mít pocit, že mi tak jako voda utíká i s tou půdou pryč a že se nemám čeho chytit, že mě to strhne. Takový pocit jakoby v té lásce tu je. Je tady také strhávání určitých zdí mezi mnou a okolím. Jo, pro některé kozorohy to bude o strhnutí zdí hranic mezi mnou a druhým člověkem. Ty hranice už nemají sílu jakoby vydržet stát a já jim mám pomoct. Mám jim pomoct strhnout, aby se osvobodila cesta k té mé lásce. Je tady zapovězení cesty pro některé kozorohy, že někdo může zapovídat vaši cestu k lásce a může to být také děláno z dobrých úmyslů a právě ten boj, který já
jakoby absolvuju tím, že budu strhávat ty zdi, a tak vlastně ukáží, jak moc tu osobu mám rád, a nakonec i ta strana uzná, že tam skutečně ta láska je. Je vidět, že je tu hodně vydané energie na duchovní vhledy, že pro vás nebude v roce 2020 úplně jednoduché ty vhledy získat. A to nemyslím skrz druhýho člověka, ale skrz sama sebe. Bude vám dělat potíže vystoupat do určitých duchovních energií, které vám pomůžou, které by vám mohly za určitých okolností umožnit takový, řekněme, jednoduchý náhled. Jo, vy tam budete pořád hledat nějakou složitost a je tam odvolávání se na povinnosti, denní povinnosti, které mám, jo, na ten běžný život, ale na to, že mám děti, na to, že mám složitou práci, na to, že moje situace je komplikovaná, proto já nemůžu vlastně si najít čas na to duchovní a když ho najdu, tak jsem úplně hotová, vyčerpaná, unavená. Jo, tak vlastně tady se ukazuje, že ten výdaj energie je obrovský na to, abych vůbec se dostal k těm duchovním energiím. Když se podíváme na finanční situaci, tak je vidět, že není úplně optimální z hlediska toho vnitřního nastavení. Ale zdá se, že to je vaše vnitřní nastavení, které, řekněme, určuje, jak to vlastně je. Když pravdou je, že iluze si ohledně financí děláte, jo, je tady iluze nedostatku a ta iluze nedostatku je ve vás jako posilována a proto to vytváří takovou, řekněme, nepříliš vděčnou energii. Když bych se měl podívat na to, jestli si máte dát na něco pozor, tak jsou tady možné podvody na cestách do zahraničí, takže vyloženě neskákat na první dobrou na to, co vám přijde v zahraničí do cesty. A jsou tady také podvody v té každodenní rovině, ale přijde mi, že jsou skryté, že vlastně máte malou šanci odhalit, že voda je příliš kalná. A skoro by se mi chtělo říct, že někdo tu doslova vyasfaltuje jako tu vodu, jako aby přes ní opravdu nebylo vidět, aby nemohli tu lež prohlédnout. A možná i ta síla vedle, jo, když se podívám, tak vlastně ukazuje, že spokojení byste byli, kdybyste vytrhli jakoby zlo i z kořeny. A tady se mi chce říct to zlo. A je tady prostě něco, s čím vy bojujete. Ale když se dívám na váš jako harmonogram, tak jak půjdete tím rokem, pardon, tak vy tam moc jako času nemáte na to se zastavit. Jo? Vy jste plný jakoby vznešených myšlenek a ideálů a vlastně pořád za nima letíte, ale vlastně, abyste se zastavili a řekli si tak, teď udělám tohle, pak tohle, abyste si to nějak sesumírovali. Ne, vy prostě dostanete nápad a ují, a letíte za ním a pak se divíte v půli cesty, že vám nestačí třeba ten dech. Když se dívám na změny, které vás čekají, tak jsou tady karmické změny a pro, řekněme, pracovní oblast. A chodí mi, že to může leckteré z vás jako vyšoupnout z pracovního místa, se kterým jste počítali už jako na věky. A zajímavé je, že ani ty vize, jako které, řekněme, jste měli, vám příliš dlouho jako nevydrží, jo? Že vlastně opadnou během 4 měsíců, protože vám právě něco takového vezme vítr z plachet. A ukazuje se tady na to, že je tady jistá neomalenost, že vlastně ty vaše vize nezohledňují moc jako božský plán, nezohledňují ani plán druhých lidí a možná to je ten důvod, proč, řekněme, selhává. Tak, podíváme se na to, co se stane, když budete upřímní v roce 2020. Váha. Získáte větší váhu u svého okolí, když budete víc v meditaci, a tak se vám podaří rozpustit nebo pustit nějaká břemena. A nebo si možná uvědomit, když budete dělat, co vás baví,
tak dostanete víc vnuknutí pro tu svou cestu. Tak, podíváme se, jak byste se měli připravit na nějakou cestu vnitřní nebo vnější v tom roce 2020. A porad se ohledně tvé další cesty, to je zajímavý. Takže poraďte se ohledně své další cesty, no. Nemějte všechno na háku. Vytáhnu vám barvu, nebo barvy pro vaši duši. Teď nebudu tahat žádné informace, ale čistě barvy, která barva v roce 2020 je ta vaše. Jsou to barvy Konoziela, krásná modrá a bílá. Tak. Slovo, které když uslyšíte, tak máte zbystřit. Z karet jak nahoře, tak dole. Vina. Slovo vina. Přitom zbystřete. Je možný, že v tu chvíli se něco dovyřeší. Možná, že se pozastavíte přitom, jakože byste někoho obvinili. A teď ještě jakou moudrost, kterou objevíte, když vykopete ty kořeny utrpení, tak na to vytáhnu zlatý kartopád. Jakou moudrost objevíte? Dveře jsou sice otevřené, ale je tu něco. Mě to padá všechno. Dveře jsou sice otevřené, možná takhle na vás něco vypadne. Ale je tu něco, co ti brání vstoupit. Možná příliš chceš. Oceň trochu sám sebe a buď něžný a posvěť si na své problémy. Tak tak. No a já se budu těšit někdy příště. Mějte se krásně. Pa, pa.